Takže ahoj lidi, já zdravím další u mého prvního narozeninového streamu. A dneska to je prostě narozeninový stream. A teď, co se tady teď lidi, bude to prostě takhle, že teď takových do těch 16 hodin, na 3, bude, jak si bude, jako budeme povídat, takové to prostě, znáte to? Potom zapnu Five Nights at Freddy's 3, protože já se toho bojím, já jsem dohrál jenom dvojku na mobilu, jedničku jsem taky hrál, tam to byla docela strašná, no. Ale u té trojky se bojím asi nejvíc, protože tam je ten balón boj, a potom bude nějak, říct na to, No More Is Here, něco takového, já mi už musím samozřejmě napsat. Ahoj, zdravím tě. Zdravím tě. A potom v těch, v takových uvidíme, nevím kdy, ale bude soutěž o moderátora. Dva moderátory, jo. Dva. Tady vidíte dva prsty, jo. Dva moderátoři. Potom budeme potom hrát možná i ten Mine, ale moc s tím nepočítejte. To budeme potom hrát. Potom si dáme Virtual DJ. A to už bylo asi všechno, jako toho, já toho moc nemám. Voices, boys, voices, boys, voices, voices. OK lidi, takže takhle. A vím, že mám fakt jako blbou webku, ale aspoň mě vidíte po dlouhé době. Protože jsem si jako řekl, že už jako nebudu sebe natáčet. Okay. A tak no. Jak se máš? Mám se dobře, Šárko. Jo, když jak papám bubíka. Zdravím tě. Is this love, is this love, is this love, is this love that I'm feeling? Is this love, is this love, is this love, is this love, is this love that I'm feeling? Is this love, is this love, is this love, is this love, is this love that I'm feeling?
Ježišmarja. Čo to je? Krasne. Ja tam pošlu ti vole paň na pupeľ, nebo čo to je tady. No pošlu, ok. Ne, už tohle nechci. Mám rebelo. Já už mám tady zatím připravím to pomoru. Tak, ještě 10 minut, lidi, 10 minut. Oh shit. Oh my god. Jsem na věc, pomohle. Shit, ty krás. Vypadni, já tady by night. Every day and every night. Takže já vám tak dám obrázek a chvilku počkejte, takže wuuu! Mika, jak se tak vypnu. Tak to lidi. Všechno nejlepší, děkuju ti Davide. Pusť tam Despert Panda, ok, pustím to tady. Dej mama, ale ne, tady. Panda. I got broads in Atlanta, just a Dolly in the family, credit cards in the scammers, hitting the licks in the van, legacies, family, wait and see, look like a panda, going out like a Montana, honey killers on the helmets, legacies, family, wait and see, panda, pocket smoke, panda, selling ball, panda, man on the match like Randy, the chopper go out to for granted, this nigga bullet your bandit, hope you
killers understand it. I got broads in Atlanta, twisted to lean the van. Credit cards in the scams, hitting the loose in the van. Legacy, family, why is it lit like a van? Going out like a Montana, honey killers on the hands. Legacy, family, why is it lit like a van? Packers full, Danny, Celebrate, Candy. Man had the match like Randy, the chopper go out to for granted. Then nigga pull up your banner, hope the killers understand it. I get broads in Atlanta, twisted up lean and shit, sippin' fan. Credit cards in the scammers, wake up beside you shit, let designer, over to lady shit. They be edging rats, I don't be clapping shit. I be pulling us up in the family shit. Legacies, fan, why is he killing no camera? Pop a perk, I got standing gorilla, they come and kill you with bananas. For feelers, I feel it, pull up in the family. No niggas, they come and kill you on the counter. But bully is dancing bigger than the panic. Go out to the Grammy, but bully your panic, pull up, I'ma flip it. I got bitches, pull up and they get it. I got niggas that's counting with digits. Say you make you a lot of new money. No killers, pull off in the inner baby. CTDD, pull off in the killer baby. Cola fill it, pull up, gon' fill it, baby. Niggas up in the baby, gon' drill it, baby. Fuck, we gon' kill it, baby. Get it. I got broad, yeah, I get it. I got cards, yeah, I shit it. This how I live. Did it all for a ticket. I play the bones when he spinning the Bobby gon' spin it. Chat the dawn, doing business in the break. Fucking up shit, she doing the feeling. I be getting to the chicken, count to the chicken, and all of my niggas are split. Ti crasso. Pardon. Ra. Ale ty lidi, já to já pak nevím, ale já tak trochu nevím, že by tady, please, donate, že bych to našel? Jo, já jsem to našel, pojďte, teď mi budete dávat donate, kdyby svině, ne, sorry, jako. Oh my god! Jup, je to tady kopírovat zprávu. Tak, krása. Ten, teď Jordan a Kai. Jordan, co tu děláš, kámo? Davide, co tady mluvíš? To mě kameruješ. Okej, okay. Já trochu nevím, jak mám to. Jo, tady to je. Tak, čet. Máte to tam a můžete mi poslat klidně donate, jestli chcete. Ale taku, já vím, že mi ho nepošlete, takže tak. Byl bych docela jako rád, kdybyste mi ten donate jako fakt poslali lidi, jo. Protože jsem ještě nedostal ani jeden donate, což mě tady mrzí, ale ty ne. Tak já tady přidám ještě něco, tady přidám všechno. Abyste jako mohli platit úplně ze všech jako těch karet prvních. Takže tak, můžete, ale jestli mi chcete fakt poslat donate, tak musíte mi to poslat jenom přes PayPal. Jinak to nejde. A minimum je 5 korun, jo, takže když nemáte 5 korun na kredit, co tak, jo. Ale můžu to dát tak třeba na 5 korun, ale já to dám na 5, protože je to money!
No, dávej na ty píši na Facebooku, od kdy? Ok, nevím, já jsem Matu, ty vole. Já jsem velký kluk a už je 16 hodin, takže musíme jít na hororovku. Takže stopnout písničky. Tak. Teď to musím nastavit, lidi, teď to musím fakt nastavit. Teď to musím nastavit, takže toto je co? To je to, že mi budou ukazovat do nety, ano, tak já to dám tady. Tak a teď tady zapnu, budu muset dát toto. Zaznám obrazovky. Ne, počkej, já mám vlastně... Počkej, to mám, myslím, že někde tady. Nebo tady? Tady? Jo, to je to narozeniny. Tady. Jo, tady to je, tak. Dám obrazovky, tady. Vím to tam. Ale... Tak já to trochu zmenším. Protože to je až moc velký. Tak, to dám sem. A počkat, jako já to potřebuji takhle. Tak dám to třeba tady, takhle. Takhle to dám. No. Tak já nevím. Jo, takhle to nechám. Teď vidím, že jsem nalagl stream. Jo, se lagl mě komp. Počkat, je to. Tam takhle, zavřu toto. Tak. Pojď. O, fakt, to jsem jako fakt lagl. Počkej. Tak. Pojď. O, fakt, to jsem jako fakt lagl. O, fakt to jsem jako fakt lagl. Počkej. Teď se mi to líbí. O, oh, fakt to jsem jako fakt lagl. Tak jdeme na to. Takže... Finite is Paris. Tak! A ty... Jo, teď se nám úplně sluchatka nahlas. Ok, jdem na to. Čivo, já se bojím lidi. Se tak bojím. Teď se mi to totálně seklo. Fakt totálně. Já nemůžu ani na Google do prdele. Lidi, já na to nemám, ne. Ne, já
Já to nemám. Já jsem posraný. Já nemůžu ani na Google do prdele. Welcome to your new career as a performer slash entertainer for Freddy Fazbear's Pizza. These tapes will provide you with much needed information on how to... OK lidi, jsem tu a jdem si zahrát Numa. A jsem, nejsem tu sám a ještě jako už víte, jako, že už pokračuju v tým. A nejsem tu sám, jsem tu s kým ještě? Dvoma. Se mnou. Jo, tak tady to vidíte, je Malton.cz. A ještě s tým mým jedna, čau. Čau. Jo. A tu, kdybyste se ptali, jakou hru teď pořád hraju, tak hraju pořád jenom tuhle. Žádnou jinou už ne. Minecraft jsem nehrál docela dlouho, že, Paťo? Jo, jo. Nějak tady jsou bugy, teď na tímhle serveru. Mně se to úplně buguje, ten zombik se úplně buguje, to je super. Jo, jako no, právě, tak super. Vy žijete kolik? Hej, proč ten bio pořád žije a to co jako tam jsou to zombíci? Protože když někdo zabije třeba jednoho zombika, tak se pak, když on může, tak se pak může i to přežít. Může a pak za 7 minut, tak mu to připoje, že to.
Já budu žít. Jo, on už umřel. Shit, I'm out of mags. I'm out of mags. No, teďka přežil. I'm out of magazines. To zde se tak no. My budeme zase dlouho, budeme to, víš? To nám to bude trvat. Ho, já jsem jediná z vás. Já jsem neumřel, já jsem se připojil. Ona vůbec neumřela ani jednou? Ne, já tady jsem s kým. Hejdeme jít na mapu, protože to... A proč? A chápeš to, ty jsi totálně blbej, protože ty nevíš, že my se s Páťou nemůžeme najít, že jsme se na chvíli jenom napisali. Jo, s naším vojáky. Jo. I'm out of magazines. I'm out of magazines. I'm out of magazines. I'm out of magazines. Co on zase žije? On umře a pak že? Jo. To je dobrá mapa docela. Tak pojď, pojďte, sněste. Když umře, tak zase bude přežít. No. Já mám! Aha. Pořád. Hej, takže jste jich blbé, to bude chytný. Au. Mal. Je, umřela si. Teďka zase je. Je. I'm out of magazines. Co oni budou pořád žít? Jak to? I'm out of mags. Nevím. Máte cheaty. I'm out of magazines. Ne. Jo. Nemají. Jsou to cheaterové. Já už žiju. Ty cheaterko. Já taky. Pro svoji snipu. Může, když mačkneš pětku, tak se můžeš i vybrat ke zbraň. Jak to svojí snipu? Umřete prosím všichni. Ale když oni umřou, tak zase budou žít. To musí dodělat? Jo. Hej, tak to je nefér. Já vím. Páťo, běž to dodělat. I'm out of magazines. To musí samou udělat. A ještě, ej, zabijte poslední 8 zombíků. Aby se mohli žít. Oni se mají, co? Petr. Patě, že bys jim dávala headshoty. K čemu máš tu pistol? Já bych se zabijela. Ne, aby se tam stala. Koukala. On, jo, pře, jo, jsem živej. Petra, ti nedám vůbec zbraň. Jak hladivko. Ne, co tu se hned. Jo. Jo. A tu, kdybyste se ptali, jakou hru teď pořád hraju, tak hraju pořád jenom tuhle. Žádnou jinou už ne. Minecraft jsem nehrál docela dlouho, že, Paťo? Jo, jo. Oh, oh, oh. Nice. Nějak tady jsou bugy, teď na tímhle serveru. Mně se to úplně buguje, ten zombik se úplně buguje, to je super. Jo, jako je. Tak super. Hej, vy žijete kolik? Hej, proč ten bio pořád žije a tam jsou jako, tam jsou to zombíci? Protože když někdo zabije ho, třeba jednoho zombika, tak se pak, když on umře, tak se pak je to přežit. Může a pak za 7 minut, tak mu to připoje, že to. Ok, já budu žít. Jo, yeah, on už umře. Shit, I'm out of mags. I'm out of mags. No, teďka přežil. I'm out of magazines. To zde se tak jdu. No. My budeme zase dlouho, budeme to, víš?
To nám to bude trvat. Ho, já jsem jediná z vás. Já jsem neumřel, já jsem se připojil. Ona vůbec neumřela ani jednou? Ne, já tady s kým. Hejdeme jít na tím mapu, protože to... A proč, a chápeš to, že jsi totálně blbej, protože ty nevíš, že my se s Páťou nemůžeme najít, že jsme se na chvíli na tím. Jo. S naším bojáky. Jo. To je dobrá mapa docela. Tak pojď, pojďte, sněž se. I když umře, tak zase bude přežít. Já mám... Aha. Pořád. Hej, takže jste jich blbé, to bude chtěpný. Au. Mal. Je, umřela si. Teďka zase je. Takže já vám tak dám obrázek a chvilku počkejte, takže... Mikax, tak vypnu. To lidi. Všechno nejlepší, děkuju ti, Davide. Pust tam, kde spad panda, OK, pustím to tady. Dej, mamo, ale... Ne, tady. I wanna know. I know.
Я там пошел в него пайна пупельня, потому что я пошел в окей. Давай злой. Знаю, что надо. Мамрик белом. Я уже даже не приправлен. Так, ага. 60 минут. 90 минут. О, щит. О, мой гад. Щит. И парни, это не by night. Every day and every night. Every night. Takže já vám tak dám obrázek a chvilku počkejte, takže Mikax, tak vypnu. Okej, lidi, takže takhle. A vím, že mám fakt jako blbou webku, ale aspoň nevidíte po dlouhé době. Protože jsem si jako řekl, že už jako nebudu sebe natáčet. Okay. A tak no. Jak se máš? Mám se dobře, Šárko. Jo, když jak papám bubíka. Zdravím tě. Is this love?
Ok lidi, jsem tu a jdem si zahrát Numa. A nejsem tu sám a ještě jako už víte, jako, že už pokračuju v tým. A nejsem tu sám, jsem tu s kým ještě? Dvoma. Se mnou. Jo, tak tady to vidíte, je Malton.cz. A ještě s tým mým jedna, čau. Čau. Jo. A tu, kdybyste se ptali, jakou hru teď pořád hraju, tak hraju pořád jenom tuhle. Žádnou jinou už ne. Minecraft jsem nehrál docela dlouho, že, Paťo? Jo, jo. Nějak tady jsou bugy, teď na tímhle serveru. Mně se to úplně buguje, ten zombik se úplně buguje, to je super. Jo, jako je. Tak super. Vy žijete kolik? Hej, proč ten bio pořád žije a to co jako tam jsou to zombíci? Protože když někdo zabije třeba jednoho zombika, tak se pak, když on může, tak se pak může i to přežit. Může pak za 7 minut, tak mu to připoje, že to. Ok, jsem tu lidi. Všechno nejlepší, děkuju ti Davide. Pust tam Desper Panda, ok, pustím to tady. Dej mama, ale ne, tady. Začneme. 5 minut, tak malinko. Co? Panda. I got broads in Atlanta. She's at the lean, the family. Credit cards and the scammers. Hitting the licks in the banner. Legacies, family. Wait and see, look like a panda. Going out like a Montana. Honey killers on the helmets. Legacies, family. Wait and see, panda. Pocket smoke, banner. Selling ball, banner. Man on the match like Randy. The chopper go out to for granted. Then nigga bullet your banner. Killers understand. I got broads in Atlanta. Twisted to lean the family. Credit
credit cards in the scams. Hitting the loose in the van. Legacy, family. Why is it like a family? Going out like a Montana. Honey killers on the hand. Legacy, family. Why is it family? Packers will. Celebrate, can it? May not the match like Randy. The chopper go out for granted. Then nigga pull up your band. Hope the killers understand me. Hey! Panda. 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 I get broads in Atlanta, chasing the Dublin shit, sipping Fanta. Credit cards in the scammers, wake up beside shit, let the designer, over to Lady shit. They be edging rent, I don't be clapping shit. I be pulling myself in the fanny shit. I got plenty of stuff up in Gotti, but I got Gotti. Legacies, Fanta, why is he killing no comma? Pop a perk, I got standing gorilla, they come and kill you with bananas. For feelings, I feel it, pull up in the Fanta. No niggas, they come and kill you on the comma. The bully is dancing bigger than the panic. Go out to the Grammy, but bully your panic. Pull up, I'ma flip. I got bitches pull up in the giddy. I got niggas that's counting for digits. Say you make you a lot of money. Those killers pull off in the inner baby. CTDD pull off in the killer baby. Call a filler, fill up on filler baby. Niggas up in the baby, gon' drill it, baby. Fuck, we gon' kill it, baby. Get it. I got broads, yeah, I get it. I got cards, yeah, shit it. This how I live. Did it all for a ticket. I play the bonds when he spinning. The body be spinning. Chat the dawn, doing business in the brave. Fucking up city, she doing the feeling. I be getting to the chicken count. Ok lidi, jsem tu a jdem si zahrát Noobu. A nejsem tu sám a ještě jako už víte, jako, že už pokračuju v tým. A nejsem tu sám, jsem tu s kým ještě? Dvoma. Se mnou. Jo, tak tady to vidíte, je Malton.cz. A ještě s tým mým jedna, čau. Čau. Jo. A tu, kdybyste se ptali, jakou hru teď pořád hraju, tak hraju pořád jenom tuhle. Žádnou jinou už ne. Minecraft jsem nehrál docela dlouho, že, Paťo? Jo, jo. Nějak tady jsou bugy, teď na tímhle serveru. Mně se to úplně buguje, ten zombik se úplně buguje, to je super. Jo, jako je. Tak super. Vy žijete kolik? Hej, proč ten bio pořád žije a to co jako tam jsou to zombíci? Protože když někdo zabije třeba jednoho zombika, tak se pak, když on může, tak se pak může i to přežít. Může pak za 7 minut, tak mu to připoje, že to. A kdy já budu žít? Jo, on už může. Shit, I'm out of mags. I'm out of mags. No, teďka přežil. To zde se radu. No. My budeme zase dlouho, budeme to, víš?